Jmenuji se Patrik Nacher a mám pro vás docela důležitou informaci. Prosím, věnujte těch pár vteřin tomuto videu. V parlamentních volbách loni propadlo více než 1 000 000 hlasů. Těchto 1 000 000 lidí není zastoupeno v poslanecké sněmovně. A tudíž může vládnout pěti koalice. Nicméně to samé se může odehrát i v komunálních volbách v Praze. Tam, kde máte takovou tu komplikovanou plachtu, kde volíte. I v Praze mohou propadnout hlasy, když dáte subjektům, které nepřejdou přes 5%. A může to být až 150 tisíc hlasů. A v té chvíli na tom vydělají Praha sobě a Piráti. A ti přes všechny proklamace a sliby o transparentnosti mají za sebou největší pražskou kauzu Dozimetr. Jejich kolega, kamarád, náměstek primátora skončil na několik měsíců ve vazbě. Prosím, myslete na to, až budete vhazovat ten lístek do té urny. Nemusím být váš favorit. Může být takzvaný second best, druhý nejlepší, třetí nejlepší. Ale aby ten hlas nepropadl. Já vám děkuju za podporu a držte se.